Zdravím lidi z Chorova. Mějte se, těšte se na nový album M.A.T., který vyjde 12.9., což je září. Chorov, díky moc. Peace! Hele. Dodám věci. Akce byla fakt super. Chci poděkovat místním lidem, že dorazili. Protože jsem si to fakt užil, lidi si to taky užili a přišli podpořit. A to je skvělý, to je skvělý. Takže držte se toho tady takhle dál a choďte na ty akce do větší množství, protože ty lidi si to tady zaslouží a ty promotéři si to taky zaslouží. Takže podporujte Chodov, podporujte tady místní kapely, poslouchal jsem to, líbilo se mě to, je to super, takže produkujte tady dál takovýhle věci. Sorry, mám trošku vyřvaný hlas po show. Díky Chodov, zdravím Chodov. MRS. Sup Chodov, čau, tady MRS. Jak říkali kluci, hele, dope show. Dope lidi, Tevado, díky moc, hele Muret, si pán, high five. Elo. Těšte se na další akce, hlavně choďte na ty akce, protože to je jediný, co nás udrží. Myslím nás jako všechny, i vás. Takže díky moc a držte se lidi, čau. Netýrejte zvířata, netýrejte zvířata! Já ti nebudu ukazit video, ty vole, protože já vždycky rozjedu své. Kupuj Izotape, to je deska, která vyjde teď, příští týden, což je 4.5.2013. Bude tam Logic, Jackpot, Skrat Kratochvíl, Lukas Dope a Puškiny Kodem. Na beatech uslyšíš Kasus, Kejka, Dekyho a Konexe. Peace.